Takže dobrý večer, já vás vítám na dalším z našich dramaturgických úvodů, které vlastně pořádáme od minulé sezony. Já se jmenuji Ivan Buraj a jsem uměleckým šéfem Hadivadla a vlastně na této inscenaci jsem se spolu podílel jako dramaturg. Vlastně dneska nás čeká dramaturgický úvod k inscenaci románu Andreje Platonova Čevengur v režii Honzy Kačiny, který tady stále a vítám ho. Asi úvodem bych rád řekl, že pro mě je to velmi srdcová inscenace a zároveň ten román považuji vlastně z toho, co jsem nějak v životě četl, za jednu z nejzásadnějších věcí, které jsem vyčetl. A proto je vlastně docela těžké pro mě o tom nějak mluvit v slovech, které možná i pro samotného Platonova byly nějakou jako materií, kterou jsem snažil víc přiblížit jako vnitřním lidským pocitům a dosáhl to až takového jako mistrovství, že u něj jako mluvení je skoro až taková jako forma bytí, jo. Ale jako já si myslím, že tohle mistrovství teda skutečně neovládám a obávám se, že budu velmi vzdálený v těchto slovech od svých jako nejhlubších pocitů, které chovám vůči tomuhle románu, ale to neznamená, že člověk má rezignovat, ale tak jenom abyste to si rámovali touhle jako tímhle uvědoměním. A prvníte to dám ještě tišející. Jako tenhle dramaturgický úvod by měl mít takové dvě části. Určitě se dostaneme i k samotnému Čevenguru a možná i trošku se dotkneme vůbec naší inscenace, ale vzhledem k tomu, že samotný autor Andrej Platonovič Klimentov, svým rodným jménem se tak jmenoval, je docela vlastně neznámý fenomén pro českého čtenáře, a dalo by se říct, že i pro mnohé ruské čtenáře, protože vlastně byl dlouho zakázaným autorem, kterého spisy sice byly v tom státním archivu, ale platil přísný zákaz je vydávat. Jo. A dokonce už nevím, kdo o něm řekl z takových velkých straníků, že to je autor, který vyjde až za čechovovských 100 nebo 200 nebo možná 300 let, že vůbec jako nepatří vlastně 20. a 21. století. Tak naštěstí to není úplně zcela pravda a my ho teď můžeme se pokusit nějak jako vzkřísit, což bude velmi důležitý motiv i u samotného Platonova vzkříšení. A proto si myslím, že je důležité jenom krátce si něco říct o jeho životě, protože si myslím, že velmi determinoval i jeho tvorbu a i podobu samotného románu Čevengur. Andrej Platonovič Klimentov se narodil úplně v posledním roce 19. století, v roce 1899, 1. září, a ve Voroněži, což vlastně tou dobou sice bylo už docela jako takové jako kulturní město, kde existovala inteligence, divadla, jo, ale vlastně se nacházelo jako v krajině, v takové zóně, kde se potkávala industrializovaná a agrární kultura, kde se potkávalo jakési jakoby staré Rusko s novým Ruskem, které reprezentovalo jakýsi budoucí industrializovaný svět. Jo. A vlastně někde z této hranice se narodil Andrej Platonovič Klimentov do rodiny železničářů a sám vlastně od svých 14 let pracoval jako polupomocník v železničním depu, což si myslím, že je taková první věc, která do značné míry ovlivnila jeho tvorbu, protože jeho romány nebo jeho díla jsou velmi výrazné silnou deklarovanou láskou jak k živému, tak i k neživému světu, protože v
imaginaci Platonova de facto všechno má jako kdyby nějakou svoji duši nebo své vědomí, a když už ne úplně zcela vědomí, tak minimálně všechno trpí únavou, smutkem, občas i samotou, jo, a vlastně i stroj dokáže cítit smutek v něčem, ale ne tak jako úplně nějak pohádkově, ale spíš nějak jako kdyby mysticky vnímal Platonov to, že vůbec třeba lokomotiva, jo, není jenom nějaký jako mrtvý produkt, ale že je to vlastně nějaká suma těch nejlepších inženýrských imaginací, že jako kdyby nasává do sebe nějaký energie, myšlení a cítění lidí a že je vlastně spíš výrazem spousty myšlení, než jenom nějakým jako nemrtvým mrtvým objektem prostě. Takže to je takový jako železničářský úvod. Jo. Následně Andrej Platonovič Klementov vlastně začal studovat vysokou školu a je zajímavé, že nestudoval třeba práva nebo literaturu, jak velká spousta jiných třeba autorů, ale rozhodl se studovat elektrifikaci a meliorizaci. Jo. A vlastně vystudoval za inženýra a i když vlastně se živil jako žurnalista a částečně jako básník a spisovatel, tak jeho hlavním povoláním bylo to inženýrský. Podílel se vlastně na stavbě hydroelektráren a vlastně tady se dostává do styku s absolutními periferiemi Sovětského svazu, vlastně kde naráží na sebe jakýsi svět jako deklarovaných ideálů revoluce a vzkříšení nového člověka a započatí nového světa, které třeba Platonov si v sobě nosil v hlavě a s tou jako nuznou realitou pojmu lišný člověk, jako zbytečný člověk, jo? Že na jedné straně tady byla nějaká deklarovaná utopie, která už údajně nastala, ale na druhou stranu se právě Platonov během svých inženýrských jako cest jako setkával s obrovskou bídou a utrpením a vlastně jako jakýmsi nezájmem sekretariátu o osud jednotlivých lidí na okraji. A nejenom společnosti, ale i geograficky na okraji krajiny. Jo. Jo. Následně se ale vyvíjí jeho spisovatelská kariéra. V roce 1922 vydává svou básnickou sbírku. Já jsem se dočetl, jako, že jsou dva názvy, jo? Že buď se to překládá buď jako modrá hlubina, nebo hluboká hlubina prostě, jo? Ale ten ruský originál zní spíš jako hluboká hlubina, že dvakrát zopakované slovo. Jo? Následně se ale věnují jako próze a dokonce jeho próza povídka Krásná nov je v roce 1931 čtena samotným Stalinem, který opoznámkoval tím, že poznámkou krásný doslova, že píše dobře, ale je to hajzl, protože z toho svolvaš prostě. A byl to takový první zdvižený prst nad Platonovem, protože když jako kdyby se nedá chápat, já nevím, třeba jako Solženicyn později, jako nějaký jako vyloženě opoziční autor, ale jeho imaginace vlastně je natolik jako kdyby divoká a komplexní a vlastně pro ten oficiální režim neuchopitelná, že se vlastně stává takovým jako podezřelým tvůrcem. Jo. Až to vyplyne do článku v novinách Pravda, který je uveřejněn v roce 1935, ve kterém je Andrej Platonov nějak veřejně kritizován a vlastně od té doby má zákaz publikování. Represe kolem něho docela hously, protože tak jako Merchtoldovi ubodali ženu, tak Platonovi vlastně odvlekli syna na nucené práce v roce 1938, a kde se nakazil, myslím, že tuberkulózou, a pak na přímluvy mnoha spisovatelů a intelektuálů ruských je jeho syn v roce 1940 propuštěn, ale vlastně už smrtelně nemocný, kdy vlastně Andrej Platonov
protože on už nemohl chodit, tak on nosil pořád na rukách svého syna a vlastně u toho se sám nakazil. Já myslím, že to byla tuberkulóza, ale možná to byl tyfus, nevím, teď se nejsem jistý. A co je ještě úplně nejšílenější, tak vlastně jeho syn v roce 1943 umírá a Platonov spočínající nemocí a vědomím ne až tak daleké smrti vlastně začíná bojovat v druhé světové válce. On teda odešel na frontu jakožto dopisovatel a válečný korespondent, ale sám se některých bojů účastnil a získal medaili za statečnost. Ale právě jsme se o tom nějak s Honzou předtím bavili, že ale ona ta statečnost se nedá úplně chápat jako statečnost někoho, kdo je vlastně vlastenec nebo kde je oddaný, dejme tomu, natolik ideologii, že se vrhá do předních liní, ale spíš je to statečnost člověka, který se už vydává úplně na pospas smrti, jako třeba postaví z jeho knížky Jan, které vlastně přijdou před palác svých okupovatelů s tím, že už nechtějí žít a že ať je klidně zabijou a ti jejich okupovatele nějaký, já nevím, tam je konkrétně ten národ určen, to jsou nějací Arabové, ale není to tam, myslím, nějak explicitně, že historicky rámované, myslím, ne? No ten národ se jmenuje Jan. No. Jo, ale jakože ti, kteří je okupují, no jakože není to nějak historicky konkrétní, ne, že myslím. Takže tak zvláštně Platonov jde do války vlastně spíš s pocitem jako absolutní jako vydanosti sebe sama na pospas smrti a tak jako zvláštní náhodou to přežije a získá teda tu medaili za statečnost a opět může psát a napíše ale takovou krátkou povídku, která se jmenuje Návrat, která je o návratu vojáka z druhé světové války, který si představuje vlastně tu svoji rodinu, že bude úplně pořád stejná, jo. Ale vlastně si neuvědomuje, že když u ní nebyl, tak ti lidi se měnili, jo. A vlastně z toho vychází takové manželské nedorozumění. A ta povídka byla chápaná jako něco, co jako úplně hanilo hrdiny druhé světové války, co jako znevažovalo. A vlastně na základě tohoto textu už Platonov je úplně zakázán v Sovětském svazu a vlastně poprvé vyjde až v roce 1988. Jo. Mezitím vyšel v 70. letech, nebo v konci 60. let ve Francii, ale pro mnohé generaci Rusů je absolutně neznámý prostě člověk. Jo, takže jeho konec je vlastně takhle temný, no, že se vrací z války, napíše ještě jedno dílo a umře na nemoc, kterou dostal, protože nosil svého umírajícího syna na rukách. Takže takový ruský osud. Tak tohle by bylo nějak v kostce, jenom Andrej Platonovič Klimentov, teď jenom proč on si říká Platonov a ne Platonovič Klimentov, jo. Vlastně to v ruštině asi to víte, že to druhý to Platonovič znamená jakože syn Platonova, jo. Že on vlastně se naprosto stotožní se svým synovstvím, jo. A vlastně to jeho základní jako nějaké jako tvůrčí východisko nebo jeho premisa, která vlastně ještě vychází z takových mystických pohybů nebo jako z myšlení ruských mystiků konce 19. století. Konkrétně z Nikolaje Fjodorova, který přichází s myšlením, kterému se třeba říkají kosmismus, kdy právě on mluví o tom, že svět na konci 19. století byl už úplně jako jenom jako lidský svět, ale i svět přírody a dokonce i svět vesmíru. Jo. A oni vlastně ti ruští mystici, ale to už vlastně cítili trošku u Čechova, jo, tato atmosféra, jo, věřili v to, že musí přijít jako ke generální rekonstrukce kosmu, jo. A takže vlastně v tom je možná, jako určitý takový rozměr, který když se
když my jako z české perspektivy uvažujeme o velké říjnové revoluci, nám úplně zcela možná nedochází. Že samozřejmě, že ten režim velmi brzo zmutoval do totálně byrokratické, stalinistické mašinerie, která v mnohem kopírovala chyby jako úplně strnulého carského byrokratického aparátu. Ale vlastně pod tím vším byl velmi silný vlastně duchovní pohyb a víra v totálně nové jako vyhlídky lidstva, které dokonce ten Nikolaj Fjodorov chápal až tak hluboce, že vlastně, že úkolem lidstva v 20. století bude schopnost poopravení nepříznivých přírodních zákonů a zejména zákonů smrti. A vlastně ti ruští mystici věřili v to, že se dostaneme až tak daleko, že nejenom, že budeme letět do vesmíru, to je jako minimum, ale že budeme schopni vzkřísit mrtvé. Ale oni v to věřili úplně jako skoro až tak vědecko-halucinačně, že ty atomy v rámci nějakého zachování energie jsou tady pořád přítomné a my je prostě jako budeme schopni dávat zase zpátky. Jo. Protože v tom ponímání toho Fjodorova je vlastně jako synovství, nebo jako tohle přiznávání se k synovství, jako v základě přiznávání se k určitému dluhu, do kterého se rodíme. Že se rodíme vlastně k dluhu, který pořád jako lidství nejsme schopni jako splatit, jo, a jenom vlastně jenom zadlužujeme své syny. Ale vlastně ten základ, co bychom měli vykonat, je řídit si svůj dluh vůči svým otcům, jako teď to říkám slovy toho Fjodorova, on zdůrazňuje tohle jako maskulinní otec, syn, ale jako asi dneska by už to vnímal jinak. Doufejme. Ale zkrátka tam je velmi důležitý ten motiv zkrátka jako nějakého dluhu, do kterého se rodíme, jo, který je vlastně, který nějak dějně máme teď jako povinnost překonat, abychom jako nerozšiřovali dál hřích. Čili vlastně ta jako imaginace té velké říjnové revoluce a toho nového světa je velmi silně opřená o zároveň nějaký jako křesťanský motiv mystický a o vlastně motiv vzkříšení velmi silně, ale i tenhle vztah otec, syn. Jo. Dobře, teď bych jenom to zalomil, jo. Směrem už konkrétně k románu Čevengur, že asi pro mě většina z vás, nebo aspoň já, když jako otevřete ten román, tak asi to první, co vám nejvíc jako bije do očí, je totálně nezvyklý jazyk. Jo. Česká překladatelka ho dokonce označuje že Platonov píše tak, jako kdyby před ním vůbec neexistovala žádná literatura. Prostě, jako kdyby on stvořil úplně na novou literaturu, ale skoro až jako celý jazyk. Prostě. A vlastně v něčem má pravdu, že ten jazyk je vlastně hrozně takový jako dvojlomný. Na jednu stranu ho můžeme chápat jako velmi nešikovný, často i gramaticky nebo stylisticky nesprávný. A vlastně skrz tyhle zvláštní lomy se Platonovi jako daří vlastně vytvářet nějaký nový jazyk, kdy právě takovým nečekaným nárazem nebo používáním syntaxe nebo vůbec volením, jaké slova jsou vedle sebe, vytváří úplně zcela novou realitu, která je ale mnohem možná ličtější než jazyk, který je stylisticky správný a korektní. Jo, takže ten jazyk by se dal chápat možná dvoumi způsoby, jo, že na jednu stranu ho můžeme chápat jako když děti zacházejí s jazykem, že vlastně ty slova jsou skoro až takový předměty, které dávají k sobě a ještě moc ty předměty nemají ošahané, že v tom jazyku je taková jako křehkost nebo nahota, jako kdyby ty lidi některé slova použili možná poprvé a tak zkusili, jestli to zafunguje, jo. A je v tom hrozně silně cítit, jako, že to mluvení je vyloženě jak ten fakt stvoření, nebo jako bytí, nebo jako pokus o bytí. Jo? Jakože. A pak je tady druhý rozměr, a jak to můžeme chápat, že to je možná jazyk nějaké zaostalé, neexistující nebo existující kultury, která ale minimálně, co o ní můžeme říct, jako z určitostí, je velmi daleko od centra. Jo?
tenhle vztah vlastně okraje a centra je u Platonova z mé perspektivy velmi důležitý. A vlastně i ta prostorovost toho románu k tomu tak nějak vybízí, což si za chvíli ukážeme, protože ten román je vlastně určitou cestou. Jo. A vlastně už jenom tahle dvojlomnost, co jsme si řekli, že bude to jazyk dítěte nebo jazyk nějaké civilizace. A možná určitě takové nějaké dvě perspektivy, kterýma můžeme nahlížet na ten román, ale i na tu, jako, jo, na ten román. Ale vlastně na tu inscenaci samotnou, nebo tohle bylo pro nás, myslím, že docela směrodatné. Že vlastně tam na jednu stranu to můžeme koudovat skrz osobní příběh jednoho člověka, Alexandra Dvanova, a jeho dospívání, čili to můžeme nazvat nějakým bildung s románem, kdy vlastně první část můžeme chápat jako dětství, druhou část ve vlaku můžeme chápat jako, dejme tomu, nějakou pubertu, pak část Čevengur můžeme chápat jako jakýsi pokus o angažování se v politice a dospělého, jako budování, konstruování nového světa. A pak ta dospělost má ještě takový jako záhyb, a to je jako epizoda nebo epilog i naší inscenace, která se odehrává v Moskvě a která už je takovým jako dospěním ve smyslu nějakého zmechaničtění nebo zpragmatičtění člověka nebo zcivilizování člověka, ale vlastně které má v sobě nějaký zvláštní smutek, protože z něj bylo vyříznuto cosi esenciálně lidského, dejme tomu, tou civilizací právě. A pak je druhá možnost, jak můžeme nahlížet na tenhle román, a to je na dospívání ne jednotlivce, ale vůbec našeho světa, nebo vůbec našeho vesmíru, protože ono, myslím si, že oni tam, tihle autoři mají velmi silné napojení mezi světem a vesmírem, že oni chápají to, co se děje v Rusku, jako to, co se děje na celém světě a to, co se děje v celém vesmíru, jo? Že to je, že jsou v tomhle hodně absolutističtí prostě. Absolutní, ne, asi absolutní. A v tomhle čtení, právě v tomhle civilizačním čtení, můžeme tam chápat tu cestu jako cestu z jakéhosi jako feudálního, staroruského, primitivního, neotesaného světa směrem přes revoluci, která může být analogická k té pubertě, zatímco to starorusko je analogické k tomu dětství, až do toho Čevenguru, světa, kde se buduje nový člověk do jakéhosi jako nového ráje nebo nové utopie, ale která, což nám jasně asi úplně nevyšla. Jo. Ale tato, právě jako tato dvojlomnost té perspektivy, nebo to, jak se tyhle dvě perspektivy prostupují, je pro chápání Andreje Platonova velmi, velmi klíčová. Protože Platonov vždy vnímá ty velké dějiny, jak jsme si právě říkali úvodem, že byl tím inženýrem, který pracoval na těch stavbách, řízen nějakýma velkýma projektama, tak vždy tyhle velké projekty konfrontoval s nějakým základním pohledem na to, co se děje s lidma, který před ním stojí a jestli jsou třeba šťastní nebo ne. Jo. A vlastně tato konfrontace jako velkých dějin s životem vlastně obyčejného člověka nebo možná zbytečného člověka vůči ním, který vlastně je jenom jakýmsi materiálem pro uskutečnění těchto velkých dějin, vztah těchto dvou entit je pro Platonova velmi klíčový. A myslím si, že právě tenhle jeho jako nekompromisní pohled, jakým způsobem konfrontoval ideály Velké říjnové revoluce s jejich realitou v životě těchto lidí, byl právě tím důvodem, proč byl tak nepohodlným a vlastně pro Stalina v mnohem nebezpečným spisovatelem. Protože vlastně jeho pohled se nedá nazvat jako nějakým, jakože, jak se říká, že v české kinematografii je takzvaná chcípácká tendence, že to není takové jako smutnění. Jo? Já si myslím, že v něm je strašně silná imaginativnost, hrozně silná bohatost, ale zároveň tato jako jeho imaginativní přebujelost, netrvím přebujelost, já si myslím, že to je adekvátní bojarost. Jo? Myslím, že spíš ostatní věci jsou spíš příliš chudé, když se začnete do Platonova. Tak je ta jeho adekvátní bujarost prostě je ale vždy na pozadí, jak by řekl Heidegger, jako temného horizontu nebo nějakého vědomí smrti. Jo?
A vlastně tohle mně přijde být na Platonovovi vlastně nejsilnějším motivem, že vlastně úplně všechno, co v jeho světě existuje, tak existuje vůči vědomí smrti, vůči vědomí toho, že náš život je konečný, vůči vědomí jakéhosi právě kosmického chladnutí, rozpínání se vesmíru, vymírání. Jo. Ale ne v tom smyslu, že by na základě toho vás jakožto čtenáře skrz tenhle motiv chtěl nějak jakože vydírat, ale skrz to, že tohle je zkrátka jasná danost naší existence. A vlastně vůči tomuhle temnému horizontu všechno, co děláme a v co věříme, nebo v co nevěříme, jako existuje. A právě to, že tenhle kořen jako té smrti, ale které právě člověk možná v jeho perspektivě nemá úplně podléhat. On jim má jako nějakým způsobem vzdorovat, jak říká třeba Rezane Grastami, najít si svůj způsob smrti, jo? Nesmířit se jenom s tím jako odevzdaným okamžitým způsobem smrti, který Grastami říká, nám serviruje kapitalismus, ale asi i ostatní režim. Jo? Právě, že jsme jenom taková matérie prostě. Jo? Jako vzdorování tedy jako jenom prázdné materie, která biologicky tady má odměřený čas a hledání nějaké blízkosti, ať už s druhýma lidma, nebo se sluncem, nebo s lopuchem, nebo s večerem, jo? Nebo s lokomotivou. Jo? Hledání této jako družnosti je vlastně tím, co může proti ní nějak stát. A samozřejmě, že nikdy žádné přátelství nás jako definitivně nevykoupí od tohohle údělu, ale zkrátka je to něco, co je asi jediným smyslem, proč tady jsme a proč tady můžeme být. Jo. A jo, a vlastně jenom když jsem na začátku říkal, že právě u Platonova všechno může být smutné, nebo všechno může jakoby končit, nebo se porouchat, tak prostě, tak vlastně to je nějaká věc, která propojuje úplně tenhle celý náš svět, že my jsme všichni pod tímhle jako zakletím zániku. A právě proto možná máme všichni i s věcma, i s vodou, i se sluncem, i s amazonským pralesem mnohem větší blízkost, než si myslíme. A to je možná důvod, proč Andrej Platonov je tak teď znovu objeveným autorem, kterého teď cituje velká spousta vlastně environmentalistů, vlastně různých současných ekologicky uvažujících filozofů, nebo proč je v mé perspektivě hrozně blízký takovému tomu nejnovějšímu proudu objektově orientované ontologii, která právě se snaží vidět svět jako onticky plošejší, jako ve kterém nevyčnívá až tak moc člověk, ale ve kterém je člověk mnohem víc zasazen vedle přírody, vedle vesmíru, prostě vedle strojů, a kde všechny tyhle věci existují pod stejným vědomím zániku a proto jsou velmi provázané a jde o to jenom jako hledat tyhle vazby, no. A jo. A pak jenom ještě k té prostorovosti jsem chtěl dodat vlastně úplně poslední věc v tomhle úvodě, že je velmi zajímavé na Platonovi, že vlastně tého road movie jako nás dovede do jakéhosi centra, které se jmenuje Čevengur, ale které se nenachází v Moskvě, které se nenachází v Petrohradě, ale které se nachází někde úplně v krajině, jo. A možná i v tomhle je Platonov revoluční, že on má v jeho prostorové imaginaci. Spíš to existuje ne tak, jak by to možná chtěl Stalin, nebo jako mnozí jiní lidi, kteří jsou u moci, že z nějakého vrchu nebo z nějakého centra mocenského dopadá pravda do okrajů nebo směrem dolů. Ale pro Platonova je nejzásadnější ta pravda bezmocných lidí na okraji, lidí, který nemají zastání. A teprve jejich svět tvoří ten svět v centrech. A možná právě tato imaginace je pro dnešní dobu pro nás velmi podstatná, abychom vlastně ztratili nějakou tuhle, abychom se už poučili z těch dějinných omylů centrismu a jednoho kořene, který rozhoduje o centry, ale abychom právě byli mnohem vnímavější vůči okrajům, vůči lišnímu člověku, kde se rodí to nejpodstatnější pro
naši budoucnost. Tak tolik asi k Čevenguru. Ale jako je tady ještě Honza dneska, což jsem moc rád, že zůstal až do dneška. A ono to je taková věc, která vznikla hodně tak kolektivně. Já právě bych byl hrozně nešťastný, kdybych o tom mluvil jenom já, protože ona vznikla v takovým našim intenzivním dialogu, potažmo v intenzivním dialogu nás s herci, i s Matějem Sikorou, i s Biomášou, že vlastně jsme byli takový čevengurci, kteří to udělali po čevengurácku prostě. A tak jenom mě zajímalo, že jestli máš pocit, že je tam ještě nějaký motiv, který bys dal lidem na cestu, než tam vejdou, nebo jestli bys chtěl ještě něco k tomu říct, protože já jsem určitě nepojal úplně všechno. To je člověče, ani ne. Nevím, no. Ne, jenom asi, ale tak to je, jako je, to je asi běžná věc, když se prostě adaptuje literatura. Jestli je mezi váma jako někdo, kdo to znáte, tak samozřejmě to můžete potom porovnat. Myslím si, že to může být docela jako docela fajn, protože vlastně ona, my jsme se spíš jako snažili, ale tak to tak bejvá, když už se právě ty věci adaptují, že spíš jako jsme vlastně z toho chtěli vytáhnout, protože ta knížka je tak plná, nebo tak jako, takže samozřejmě nemůže se nám podařit jako k ní přistoupit nějak úplně celistvě, tudíž vlastně jakoby tady tohle je nějaký jako, nechci říct slovo výtah, ale dejme tomu, že výtah je možná docela dobrý slovo, jako z toho, na čem my jsme se jako shodli, že nám společně jako přijde na té knize důležitý a je úplně jasný, že každý z nás v tom má ještě svoje věci, jako jo, který se tam, tak proto si myslím, jenom to jsem chtěl říct, jestli prostě tu knížku někdo znáte, tak jenom jako to nebrat tak, že se nám to nepovedlo jako v úplnosti, ale že jsme jako od začátku do toho vstupovali s tím, že ta věc je svým způsobem jako fragmentální nějakým způsobem, no. A tak to jenom tak, no. To asi všechno, jako nevím, co bych k tomu dodal. Jo, ale já si myslím, že ještě jenom abych tě doplnil, že vlastně jsme úplně nemluvili moc o té inscenaci, ale asi to je tím, že zkrátka ta věc je, jak Andrej Platonov, tak i ten román z mé perspektivy tak neznámá, že bylo pro mě spíš důležité mluvit asi o něm a o tom díle, než o té inscenaci, ale možná jenom, že jedna z takových důležitých indicí, kterou jsem až tak jako zpětně zrekonstruoval po našem rozhovoru s Tomášem, který jsme měli úplně po té první repríze, když on právě mluví o tom, že někdy je to takové jako nejasné, jo? Že někdy se pro něj ta struktura té inscenace tak jakoby rozpadá nebo jako rozvostřuje. Jo? Možná jenom říct, že tohle byla pro nás vlastně nějaká věc, která byla vlastně od začátku té tvorby, ač nevysloveně a možná spíš intuitivně hrozně důležitá, že i ten román, když třeba čtete, tak ty postavy tam tak různě zanikají, nebo máte pocit, že už z toho románu zmizeli a vlastně ani vám to ten autor nedal dostatečně jakoby najevo, ale pak se najednou někde objeví, nebo i třeba nějaké jako narrativní modely, že třeba někoho někam pošlou, ale on se tak zvláštně vytratí, aniž bychom jako měli úplný přehled o tom, kam šel a co se s ním stalo. Takže vlastně ta věc hodně existuje jako takové jako zavostřování a rozvostřování, ale myslím si, že právě v tom je síla toho Platonova, že on je jakoby, že vlastně vůbec celý ten, že ten román píše v době rodícího se stalinistického režimu, který vlastně byl jako kdyby neopozitivistický a hrozně chtěl postihnout svět do všech detailů. Jo. A vlastně v tom je ten Platonov silný, že on na to jakoby rezignuje, že on občas jako nechá jako projít bytí dílem, jo. Jakože a tím pádem to dílo na chvíli jako rozmlžit, protože přes něj prošlo bytí prostě, jo. A myslím, že v tom je jako hrozná síla toho románu. A pak je ale v rámci tyhle jako tohle zaostřování, rozostřování, ale strašně silná pecka, když se to najednou doostří v té Moskvě a najednou je tam tak konkrétně popsaný vlastně milostný chladnoucí, nebo vlastně pragmatický, milostný vztah, ale který má i tu formu hrozně ostrou prostě. A jenom si člověk říká, že já vůbec nechci vnímat, co je takhle ostře prostě, jo? Že to je úplně takový civilizační násilí, tohle doostření. A myslím si, že to je i důležitá věc pro nás, byla jako nějaká tvůrčí indicie prostě, tak jenom tak.
Tak vám děkuju moc a my tady budeme mít po představení, tak klidně se přistavte a řekněte nějaké svoje dojmy, budeme moc rádi. A hezký zážitek vám přeju. Mějte se hezky, naschle.